Čau, vítejte u dalšího videa z hry Elder Scrolls Online. Tady je Daedra a pokračujeme v dalším dobrodružství po Elsvíru. Takže jsme se dozvěděli o velkém spiknutí, kterým hrajou roli nekromanceři, královna, Eurozia, nebo jak se jmenovala. A musíme odhalit, co tady dělají ty draci a proč je Avnultar vypustil ven. Takže tady někde bychom měli nabrat ten quest. Tady vidíme, ale za náma běží ten golem, tak ho rychle střískáme, tak ne. Už moc daleko. Tohle jsou normálně jodové, já můžu říkat jodové. Když se na tohle typka díváte, tak to je úplně Yoda klan tohleto. I did not expect to see you in this desolate place, Walker. Did Captain Nalado send you? Or have you come to join us as we hunt the dragon that killed so many of our warriors? Takže budeme huntit draka? Ne, poslal mě Abnultar. Then our missions coincide. We can work together to destroy the undead and slay the dragon. Dobře. It will be glorious. Nemrtví a draci. When we finish with the hunting and the slaying, nejde mi to dohromady. We can report our success to Lord Garrosh Rhee. Jo, ty bys měl prej vrátit, tak já to... I do not take orders from that old battle mage. Besides, the blood of Khajiit warriors cries for vengeance. Přesně to disregard that cry. That is not a shame I can bear. Khajiit nejsou žádní poserové, přece budou bojovat za svůj hrdost. Za svůj zemi. Správný rákočka. To je náslova. The worthy life is full of risk, Walker. I assumed you knew that, given what you do. I will tell you a secret, though. Before my parents died, they gave me a pendant. As long as I wear it, Jode watches over me and provides his protection. Když její rodiče zemřeli, taky dali pendant, a to je asi náramek, i když... Myslím si, že je nějaký ochranný náramek. A když tak si to zjistím, se slovo pendant, ale je to prostě jí dali něco, aby jí to chránilo. Protection. To Jode, yes. But also to my family and heritage. I suppose you could call it an heirloom. It helps me in my role as agent for Lord Garrosh Rhee, and that is all I will say about it. Jaký Now, agent? Let us go inside and find the necromancer and the dragon. Aha, takže další postava. Dobrá, tak jdeme dovnitř. Dostala náramek, který jí má chránit. Proč mi to vůbec říká? Ten náramek jí mám jako někde najít, nebo ho má na sobě? Nevím, nechápu. Třeba se dozvíme víc. With me, stay close. We will hunt these necromancers down and end this dragon. Okay. Kolik nás běží? Co dost? The path splits here. We will go right. Walker, you stay left. Moons guide us. Okay, tak nepoběží se mnou. Zavlil a tady se rozdělíme, tak nic no. Už jsem to viděla nadějně. A vy tady jako budete stát nebo běžíte s ní? Okay, tak nic. Tak čau. Já se tady poběžím doleva úplně sama. No way. Okay, undead. To je moc brzo použitý, to neudělá nic. Tak, tu máš. Furt mám úplně naučený ty skilly ještě. Ten skill si dal, ten si dám asi na dvojku, ten finisher. Určitě si to tam dal. Já to na X-ku nebudu mít, to je jasný. Mě to plete s předchozí postavou, takže tam to mám nastavený jinak. Tady jsou nade mnou. I na trojce to mám, já si to zkusím pamatovat. Dopředu, to. To je. Jo, to ten necromancer.
pěkný. Všechny se do toho dostane. Tak pojď. A spolnu všechny a sundám vás tady. Hop. Hop. Nice, nice, very nice. To je hezký ten stín. Uii. Běžíme. Jinak, četla jsem teda ten komentář na to PvP. Jak byste si to představovali? Chcete video, kde vysvětluji, jak se co používá, nebo jak to chodí v Cyrodiilu? Co je nutné vědět? Nebo skilly? Jo, řekněte mi, co potřebujete o PvP vědět. Protože je to docela dost rozsáhlý. Bude, co je to za psa? To je nechci. Je to rozsáhlý na tom BVP jako dosti, jo. Sety dokážu taky vysvětlit, už jsem vysvětlovala na Wario Fury, který budu tady mít na této postavě. Většinou se doporučuje medium, ale já si vezmu heavy, protože už to mám vyskillovaný a pak to další hantit se mi moc nechce. Třeba budu muset, třeba to prostě nepůjde. Ale myslím si, že by neměl být takový problém. Když použiju na Sorcerer Heavy, teďko, ne, myslím si, že ne. Ty pače udělali Heavy silný a myslím si, že stamina mi chybět nebude. Já to rozdělím na různé části, že díky pasivkám, který budu mít na Medium a Heavy a Light, tak vždycky ještě dostanu nějaký bonus za každou část, kterou mám. Tady přece jenom jde o tu staminu, ne? Nic víc v tom roli nehraje. Tu získám stejně z toho heavy. Ty záleží na bonus, co je v setech. Nějaký hlavní nekromancer tady je. No more excuses. No more delays. Double měl ten finisher, už teď by ho na ní použilo. Já nepoužívám to Ečko. Potřebuji naskillovat tady tu věcičku, co po ní střílím. Protože když půjdu vylepšit tu linii, která je u tohohle Sorcera, tak ona potom budu mít heal, který obsahuje ta skill cesta. Já vám to ukážu. Tady, jak mám ty zopaště něco? Jo, drak. Dragonfire, move! O, jodové! No! To je chytrý nápad následovat toho draka, který je tady jedním pivnutím všechny smahnu. Ale jinak, tady ta linie, tak uvolňuje různý skilly. Můžu sjet všechny, jak se mi uzná za vhodné, když budu mít dost skill pointů. To pak vysvětlím, jak se hantí. Každopádně, když budu mít hodně skill pointů, můžu si tady všechno si můžu dát do maxima. Všechny pasivky, všechny skilly. A tady tu lineu pojedu hlavně kvůli tomuhle tomu. Jo, to je heal, to bude můj hlavní heal, budu mít dva healy.
Třeba si ještě vědět, tady ty dva chci mít taky. Takže kvůli tomu budu používat tuto, abych se dostal tady do tomuhle tomu. Nějakou chvilku to potrvá. Jinak mám ještě v plánu dělat sérii na Heavy Rain. Jestli znáte tu adventuru, tak vyjde pro PC. Takže ta mě jako hodně jaký láká, no. Takže to zkusím nějak stíhat, jak tu sérii, tak i tam tu. Okay. To mi připomíná Patagonce. Jak taky se mnou tím způsobem mluvil. Look upon Mulamnir in despair, morsel. You have no chance against me, no chance at all. But Mulamnir can be merciful. Come, let us talk. OK, proč zrovna se mnou chceš mluvit? Ty jsi zničil obranou sílu. Jak můžeš říkat, že s tou budu mluvit? Mulamnir wants you to understand the challenge before you. Our puppet, Eurexia, commands a legion of soldiers, an army of necromancers, and a horde of undead. Add my dragon brothers, and the hopelessness of your Tak cause počkej, počkej. becomes Eruxia byla obvious. její hračkou? Ona to věděla, že je její hračkou? Nebo si myslela, že nad ní máma moc? A oni ji jenom využívali. Opět je hračka. Že ta Eruxia vytvořila armádu vojáků, nekromancerů a nemrtvých? A ještě do toho přidělají dračí bratry, nebo jeho dračí bratry. Takže jako ta Eruxia je teda zrádce, ne? Tím pádem. And Abnathon are insignificant, but even an infinitesimal flea can irritate after it crawls beneath the scales. I offer you one last chance to survive. If you and the Battle Mage leave elsewhere, my brothers and I will not hunt you down. Proč se nás bojí? Teď mě nás hnedka smahnou, ale chápu, chápu, musí. Samozřejmě by to nedávalo smysl, kdyby nás hnedka zabil. I když může nás hantit, jo? Může na nás z dálky řvát a tak podobně, něco. Jo, ale takhle, že s námi přímo mluví a ještě nám dá šanci utéct, když s tím Avnorem zdrhneme. Jop. Then you will die, but not before we slaughter your friends and set fire to elsewhere. Once we reduce this land to so much ash, only then will I tear you apart. So promises Mulamnir, whose claws have dealt a thousand deaths. OK, takže tady mi vyhrožuje velice silně. Budeme dělat drsný. Další smrt bude tvoje, anebo vyřídím to a vnutarnovi. Budem drsný. Leave elsewhere, little morsel. Tell the battle mage, if I see you again, you will die. Okay. Fiveclaw, are you all right? Ale toto přežila? I heard what the dragon said. Perhaps my confidence was a bit misplaced. That creature was much bigger than it appeared when it flew over the camp. Tvoje odvaha stála Jody život. I never jump without first knowing where my feet will land. Also, I have very sharp claws. We lost so many today. The dragon, that Mulamnir,
It has much to answer for. We defeated the Necromancer and shut down one of their undead foundries. We need you and Tarn, despite my dislike of the man. But what the dragon intimated about Eurexia, it called her its puppet. I fear the dragons control the Rimmen throne now. Takže ta Eroxia teda ještě žije? Yes. Zajímavý. OK, to doufám, že brzo zjistíme. A nebo možná ta Eroxia udělala půdu pro to, aby oni tam mohli vstoupit. So much questions. Tak, dáme si portíka tady, portneme se ten portál, takhle jde, že na ní klikneme, že máme objevený. To nás stojí pár goldů a když to uděláme víc, tak nás to stojí víc a víc goldů. A vždycky nějakou dobu, když počkáme, se ty goldy se zmenšujou. A když jsme přímo u toho portálu, chci si někam portnout, je to zadarmo. Tak jo, tady, proč jsem se portla to, když se to má portnout, se nevadí, nevadí. Tak jedem do Rimmenu. To si tam kope zvíčem. Then I wanted to thank you for the useful advice, but if I haven't seen you since our talk at that mysterious gravestone, which seems much more likely, then I could really use your help. Okay, vykradači hrobu. Did I mention the dreams? Visions, really? They come and go without warning, like seeing through someone else's eyes. Quite disconcerting in an interesting sort of way. Anyway, my trusty shovel and I, we searched that entire grave and it was gone. Že někdo vykopal už tu mrtvolu toho, nebo kousky části toho zrádce a možná kope další, nebo už má všechny spojený. Evidentně jde po té zbroji, co měl ten zrádce. A tenhle ten chlap má vize a ty budou asi objasňovat příběh a ty záhady. A budeme hledat části tý zbroje určitě. The Petraeus head. The dreams, the visions, they drew me there, but someone got to it before I did. I have the strangest sensation in the pit of my tummy. It could be the cobweb porridge I had for breakfast, or something bad is about to happen. No to už se děje, už něco špatného se děje, hele, snídaní to nebude. Well, that's sort of like leaping from the cliffs of failure without a rope, or at least without tying the end off first. I can't tell you how many times I've made that mistake. Oh, Abner wants to see. Okay. Takže helmu někdo vzal, rozumím. At this point, we need to come up with a plan that takes into account Eurexians, necromancers, and dragons. I proposed a few options, but Gareshri wasn't sold on any of them. Tell me, what of Chimera and the source of the undead? Ta Eroxia, ta je vypovězená, nebo je prostě královna, který nikdo nemůže a oni jakoby jí chtěli svrhnout ze spoda. You paint a troubling picture, my friend. Still, we need to celebrate every victory we achieve. I fear such triumphs will be few and far between. Do you have anything else to report? Mluvila jsem s drakem, taky mimochodem. No a ten řekl mi, že to byla ta hračka, tak zjistíme se na My half-sister likes to think that she's in charge. She won't take kindly to being called a puppet. Takže žije. As for leaving elsewhere, I think not. Obviously this Mulamnir fears us. Otherwise, the dragon wouldn't have deigned to talk to you. Every conversation I have with Cadwell makes my head throb, but one mystery at a time, if you please. Now, if only I could get my half-sister to listen to reason and see that the dragons are using... Jo, takže je tam. Tak to jsem zvědavý, jak bude vypadat. Ta sestra teda žije a on si s ní bude promluvit a zkusí přimět, jakoby, že je jenom papet těch draků. A parley?
I may not like her, but we are family. Besides, it would give the Khajiit time to regroup. You're beginning. A parley with Eurraxia is a capital idea. I'll send word to Rimmon to expect us. I imagine my half-sister will treat us as befits my station and agree to the meeting. Attend. Consider it obfuscation to hide your true purpose. We don't want to give Eurraxia a reason to react poorly to overtures of reconciliation. Not that I expect to reach an accord, but still. Takže teďko ji poznáme. We're not very close, in case I haven't made that abundantly clear. Eurraxia is an accomplished mage in her own right. My younger sibling has always been ambitious, but I didn't realize the extent of her aspirations until the Frostfall. About 6 years ago or so, while Emperor Varen was busy with his rebellion, Eurraxia took advantage of the confusion to lead a column of Nibonese mercenaries into northern elsewhere. She declared herself queen of Rimmon and its adjacent fiefs. Jo, takže ona tam prostě vlítla, když byl chaos a prohrásila se královnou a nikdo jí jakoby nesvrh, nebo všichni s tím souhlasili, nikdo jí se namítal. Of course not. The Khajiit called her the usurper queen, remember? Once Varen became emperor, he had other problems to worry about. Same with Queen Irene. As long as the Alliance War occupies her forces, the Khajiit are on their own out here. Takže ty Khajiiti jakoby si žijou v takové demokracii, kdy se může kdokoliv prohlásit za krále. Nechápu. Mám nějakou zbraň, co to je? One head. Ne, tak to nechce. To nepotřebuje. This one hates the idea of talking to the usurper queen. We should be stabbing her in the neck. Mm-hmm. Still, Nalado sees the necessity, even if she doesn't like it. Teda se to zabodla předtím tam toho v tý robě. So be careful. Už by zabodává někoho dalšího. Jo, takže ta Eurraxia bude teda asi pěkné mrcho, no. Kdy se nám hnedka pokusí zradit. Not only did the usurper slay our king and queen, she murdered the rest of the royal family. Počkej, cože, ona všechny zabila. They swarm around her like flesh flies on dung. Víte, že ona tam vlítla s armádou, jo? A zabila jejich krále a královnu. A ještě je další zbytek královské rodiny. Aha. A i přesto, no, tak to víte, no. Vybila je po meči. Uzmula prostě vedení. With the usurper queen. I doubt she'll agree to any sort of diplomatic solution. But it will buy us time to replenish our resources. Very well. Take Shimba. No, tak to jsem na ní nejvíc zvědavá, jak bude vypadat. Let's go. Okay. Show me the map. Show me the quest. Jdeme do hlavního města. Okay. Pojedeme k portu teda tím. Ne portál, pojďme se a půjdeme do paláce, tedy hlavního města v Elsvíru. Zde, prosím. Tak šup. A ještě dneska udělám jednu věc a to je, že půjdeme na outfit station a já změním svůj outfit. Jenom vám ukážu, jak se to dělá, abyste viděli, že to tady taky jde. Tak, jdeme do paláce. I expected. On the surface, yes. But peace through tyranny provides false harmony. Eurraxia uses fear. To znělo hodně moudře. Making them second-class citizens skrz tyranny. It appalls me to think provádí falešnou harmonii. No, jasně, no.
Takže ona je prostě tyranka, která používá strach a rozby, násilí, aby kadžiti byli prostě, aby poslouchali, aby byli v lajně. It would be better if I showed you. Follow me and I'll demonstrate the true depths of my half-sister's villainy. Her grip on Rimmon is far tighter than it appears. Okay, tak mi ukáže, jaká je to mrcha. Very well. But what I'm about to show you isn't for the faint of heart. Okay. Takže mi Abnurtar ukáže, jak a Rimmon workhouse. They treat the Khajiiti workers worse than slaves. For most of Rimmon's Khajiit, it's the only job available to them. Co tam jako děje vevnitř? Tam je to zamčený, takže jako to je zahalený tajemství. The workhouse serves to snare the poor and the destitute, those who fall behind on their debts. They come here to find employment and earn a decent wage, but the costs deducted to pay for room and board leave them worse off than they were before. One of the first things Eurexia did after declaring herself queen was to institute tariffs and fines that apply only to Khajiiti citizens. No one else needs the workhouse. A cruel tactic, but effective. Takže ona udělala pracovní domy, kde můžou pracovat jenom ty kadžiti. Okay. The Rimmon Khajiit? No. Any complaints incur fines for causing a public disturbance or some other inane ordinance. No one wants to risk falling. Oh, Eurexia is clever. Kdo neposlouchá, tak bude pays the Khajiiti, and the workhouse isn't technically a prison. On the surface, it appears to be a place that helps society's unfortunates, but underneath, it's slavery without any of the uncomfortable trappings. Moderní otroctví. Now, let's visit the Rimmon marketplace. Take a look around. Business seems to be thriving, but appearances can be deceiving. It may be hard to see, but the Khajiiti merchants struggle to keep their stalls open while the less bestial business people rake in the profits. Eurexia unfairly doesn't be on the surface. Jasně rozumím, dobře, to se neděje nic strašného. Takže tady nerostou tržby, nebo ekonomika není nic moc. To ještě není nic hroznýho. Mně přijde, že žijou v harmonii, ale dělají si tai chi. Nevím, nepřijde mi to nějak strašný. Já ještě přijde. Oh yeah. See the trebuchets. Notice how they're aimed into the city below. See how the siege weapons sit upon the walls. When it comes right down to it, you're looking at the secret of my half-sister's success. How else do you think Eurexia maintains order and keeps the elsewhere defense force at bay? She declared publicly and has repeated often that any attempt to liberate Rimmon will see her unleash the full fury of the siege weapons upon the city. Jo, takže když se někdo pokusí jí svrhnout, tak ona zničí to město a má připravený na to ty stroje. Proto se někdo nepokusí svrhnout to, že by zničila město. Ale někdy se musí město obětovat po svrhnutí tyrana, ne? Město je vždycky zničený, se někoho snaží svrhnout, když armáda vtrhne do města. If Eurexia can't have Rimmon, then neither can anyone else. She'd destroy the city. A když to má historii velkou, a historii se dá znovu vybudovat, ne? Of course, she tells. Absolutely not. But the lie makes her supporters feel better. Ale lidi si vždycky zvyknou. Even a peaceful protest ať už se mají, jak mají, tak vždycky se to dá so nějakým far, způsobem. No one has dared to challenge. Let's go to the palace, bro. As the Elder Tharn, I'll demonstrate my dominance over Eurexia and negotiate a cessation of hostilities.
Papi nahoře. Ah, here come Queen Eurexia's guests now. I don't like the looks of these meddlers. I say we feed them to the dragons and be done with it. To je ta hlava toho zrádce, že jo, určitě. Cardwell de Betrayer, no jasný. Ale počkej, Cardwell tamten. Tak je ten, co je venku. A tohle to je teda další Cardwell. Ale co je zrádce? So you're Abner Tharn's bodyguard and valet. Not what I expected. I assume you want to follow your master into the queen's inner sanctum, huh? Tohle zabila ta typka v tom oranžovém přeci. Ale měl robu, ale měl stejný brnění. I am Queen Eurexia's chief necromancer. You may call me Zumog Foom. The other grave callers answer to me. And this is my... Ah, yes. The betrayer saw you when it looked through the soul shriven's eyes. The creature you know is a pale shadow of the dark knight that once walked these lands. I exhumed his remains and reanimated him. Well, his head, it was all I could find. My actions don't concern you. I just wanted to meet Abner Tharn's lackey and determine if Queen Eurexia had anything to fear. The answer is quite clear. Your insignificance rivals that of the soul-shriven fool, which makes you eminently forgettable. No, to asi těžko. Že by jako na mě hnedka zapomněli, to spíš naopak. Tak nám ji ukáž. Now about the rest of my body, innocent one. Your insults won't hasten the process, betrayer. But there's a terrible draft in what used to be my nether regions. Presenting Abner Tharn, Grand Chancellor and Overlord of Nibonet, Imperial Battle Mage of the Elder Council, and Patriarch of the Tharn Dynasty, and his bodyguard. Bodyguard? Yes, I said no bodyguard. Your arrival, it's so unexceptional. Pretending to be a queen Hush, isn't... Abner, you bore me. Bodyguard, you look interesting. Come talk to me. You heard her. Good luck. Okay. My sources indicated that my half-brother's associate was somewhat taller. Oh well. Now, why in the world should I even consider negotiating with members of the losing side? Losing side? Takže ona se přidala na stranu těch draků? A warning? How thoughtful. You do know that I defeated the Khajiit army and took control of the Rimmen throne? Já nemám ani jedno, to jsou perky, které můžu si když mám skilly, tak si dám tohle ten perk, který je normální ve skill line. Ale to je přesvědčování a já to nemám, já ty skilly nemám. Oh, how precious. I hoped my pompous half-brother would provide an amusement, but this is even better. To by se stejně nedalo nějakým způsobem vyjednávat. We'll play the most interesting games, you and I, until your body gives out. A teď mě chce zavřít do dungeonu. Do not presume to lecture me. I make the rules here, not you or Abner. No, jasný. I have a special relationship with Mulamnir. Určitě. An understanding. The dragons will secure my hold over elsewhere, and there's nothing you or my half-brother can do to stop them. Takže ona s nima spolupracuje, má s nima dohodu a myslím si, že má s nima speciální vztah s tím drakem, s tím Mulamirem. OK, tak s tou budou problémy, to by vyřešil jenom meč. Enough! Zumog Foom, what news do you bring? The Desert Wind Adeptorium has fallen. We move against Riverhold on your word. Then the word is given. Hey, typko, klid. Now, half-brother. Treachery? How could I ever have anticipated this? Guards, take them to the dungeons. I think not. Oni někam doufám přenese, ne?
Ona je zrádkyně. Taková tyranka. Musíme svrhnout. Jo, někam nás hodil do dungeonu dole, takže jsme unikli díky nějakému kouzlu. OK, takže tohle by bylo pro dnešní video všechno, doufám, že se vám bude líbit, dejte koment, like a uvidíme se u dalšího. Mějte se, hele, zdarej!